Dobrý den, vážení návštěvníci, vítáme vás na prohlídce bytu 1KK v Hostivici u Prahy. Byt má 36 metrů čtverečních. Vstupujeme do bytu do předsíně. Vpravo hned se nachází koupelna s toaletou. A teď vstupujeme do hlavní obytné části, která, jak vidíte, je opravdu velmi prostorná, krásně prosklená. A velikou výhodou tohoto bytu je, že má k dispozici i pěkný balkonek. Zde jsme v prostoru, kde bude tedy kuchyňská linka a celková obytná plocha. Byt je prostorný, 36 metrů čtverečních, orientace jiho-západ s výhledem do volného prostoru. Tady pak bude balkonek.